Servus a vítejte. Bylo potřeba dořešit fyziologii a anatomii toho mimozemšťana. Dobrý, už můžu, jo, vole. Tak. Jak jsem... Já vím, já už tady jdu totiž po čtvrtý, víš, píčo. Asi po čtvrtý, no to je jedno. Ale, jak jsem řekl, ten píčus nevidí, co jsem si teda jako myslel správně. Jo, řešil jsem teda, jak jsem říkal, fyziologii, anatomii. A ten píčus skutečně... Do prdele, vole. A ten píčus skutečně nevidí. Bohužel... Respektive jediný, co se mi nepodařilo zjistit, jsou pářící rituály těchto pošuků. Ne, že by mě to nějak jako zajímalo, protože jako je to jednoznačný, jo? Ten pošuk se mnou vyjemává každou epizodu. Takže asi takovýhle jsou pářící rituály. 17.02, super, find him, blé, ty seš pošup, vole, jako do prdele, najdi to, vole. Tak, potichu, přikrčit se. Píčo, jedna vyjebaná. Počkat, tamhle je to uložení, ne? Takže já bych se to uložil, nebo respektive zkusím to uložit. Tady to s tím ukládáním úplně na píču. Úplně totálně na píču. Jasně, vole. Prostě nemůžu uložit do píči. Ne, hele, já to prostě nebudu ukládat, vole. Tady je to asi jedno, si myslím. Co? Tady je to totiž... Děláš prdelné, ty píčo vyjebaná, vole. Hej, tak děláte si ze mě prdel. Ona si asi prdla, nebo nevím, ty vole. Do píče, vole. No, tak ten mrtka, vole, se mnou bude vymrdávat, vole, hodně, vole. Ty píčo, já myslel, že nevidí, vole. Veškerý moje předpoklady byly špatný. Kurva drát, vole. Dělej, já se budu se fakt jako poschovávat, vole, protože... OK. Look, we'll need the physical key card too. Molly always kept it on him. Find it.
Bleble, ty debile, vole. Najdi kartu, blbečku, vole, no, ty jsi chytrej, vole, do prdele, jak to mám si udělat, vole, kreténe. Když tady je... To neprojdu. Ty vole, jak je možný, ale že mě... Ty píčo, že mě tam viděl, vole. Nebo jestli jsem měl zadržet dech, nebo já nevím. Vypadni ty píčo. Tak, tady, jak říkám, nemá smysl to ukládat. Protože... Jednak je tady prostě na blízku a... Hele. Už mi někdo tohle neřek. Tak, a to, že... Dobrý, hele, jdeme někam do prdele. Dobře se. Do prdele. Ty, můžu se tady někde Dobrý, tady se můžu schovat. On tam přišel, vole, pičus. To nebylo chytrý, ty píčo! Já nevím, jak zadržím dech. S Bohem. Pičo! To prdele. Ještě není vyhráno. Je tam nebo není? Dobrý. Tak, OK. Pičo, kde seš, ty mamrde skurvená? A co tady, ty vole? Jo, tady vlastně jsem zjistil ty jména, vole. Jsou tři, vole. Super! Proč, ty vole, nemůžete mít... Skvělý, vole. Takže zas... Ty piču! Fucking skvělý, ty vole. Mám nějakou aktualizovanou mapu. Hovno, vole. To prdele. Tak to jsem píči, vole, tady mi prostě nic. Ale píču. Kurva, jsem chtěl. Ty píčo, jdi do prdele. Počkat, on jde někam do hajzlu, OK. Ty píčo, tohle bude
hodně blbý. Kurva, on jde za mnou, ty bičo! Ne, dobrý. Prdele, ty kokote vyjebanej! Ty vole, kde ses tam vzat? Ty vole, ta vymrdená, vole, loď, vole, tu stavil nějaký pičus, vole, ujetej, vole, kde, vole, všechno do kolečka, dokola, vole, a ten prdel, seru na to, vole, mrdat, vole, nezájem, vole, prostě sejmu, vole, mám mrdat skurvenýho, vole, po centy, čuráku, vole, jdi do prdele, pičo, vole, no, já vím, blbečku, vole, vylez to, posraný, vole, z klíče, pičo, a pojď mi pomoct, kurva, debile, vole, vymrdanej, vole. No, dělej do píče, vole. Tak. Díky, že jsem tam, ty vole, to vím taky, nevím, je z tebe, ty vole, že jsem tady po desátý, ty debile, vole. Ty píču, já už jsem to posral, vole. Díky. Fajdy, vole, ty jsi chytrej, vole, píču. Seru na to, vole. Mrdám na tebe, píčo, jdi do hajzlu, čuráku, vole, seru na tebe, vole, nemám čas, píču si. Nebudu řešit, vole, nějaký sračky, vole. Takhle se to dělá. Hned, jo, počkat, ale hovno. A někde v prdeli, super. Tak. Dobrý. A dělej. Tak, jdeme. Ale prostě nemůžeš si to uložit, vole. Nemůžeš si to uložit, vole, protože tady je ten čurák, vole. Takže když si to uložíš, tak tě hned pěkně zabije, vole. Do píči, tohle jsem si vyzkoušel, vole, v tom v Desperados, když jsem si to blbě uložil. OK. A do prdele. A do prdele. Skvělý. Skvělý. Tady to asi nevyndám, ne? Ty krávo, vole. Ti do prdele. Počkat. By mohl být tak nějak jako v hajzlu. Já můžu to vyndat. Aha. Zadržet dech. Nevím. Tak, vypadni. Tak. A teď, ty vole, vůbec nevím, kam se mám dostat, ty vole, hlavně. Co děláš prdel, ty píčo? Píčo, vyjebaná, vole. Já půjdu asi radši...
Tyhle, někam se schovej, ty píčo. Ty vole, hlavně, já nevím, do píči. Tenhle ten se točí do kolečka, ty vole. Co je tady? Jo, aha. Co jste mi, vole, aktualizovali? Úplný hovno, vole. Ty píčo, vole, já se, hele, tohle to fakt jako... Ale, jo, já musím... Ty krásou, vole, tohle v píči. Já tady, ty vole, neudělám vůbec nic, ty vole, zas do píči dneska. Ale blbost. Je počkat. Aha, já se můžu takhle naklonit. Aha, tady vidím ty dveře. Ten píčus je pořád tady. Nebo to bylo... To je za oknem. To je za oknem. Ty pičo, já nevím, jestli můžu vylíst, vole. Já se omlouvám, že tenhle ten... Že ten komentář teďko není úplně... Co by měl být? Jasně, píčo, přijď sem, blbečku. Ty píčo, tak to já se ho nezbavím, vole, čuráka, vole. Jak se mám asi, ty vole, jak, jako, co mám teda dělat do píče? Tak počkat, já si aspoň promyslím plán. Vylezu, tady bych to chtěl u... Počkat, co je tady za ten vykřičník? Ty vole, jak mám to? Počkat. Legenda, Ečko. Zajímavý bod. Aha. Aha, tak to nechápu. Tady to je osobní terminál. Uložit. Já bych se potřeboval dostat... Ty vole, tam je to zamčené. I když počkat, já jsem šel tudy. To znamená... Ty vole, nevím, kudy jsem šel do píči. Z téhle strany. Já nevím, jestli vidíte šipku. Ale tyhle ty horní, nebo tuhle tu horní, kde teďkonc je napsáno bezpečnostní přístup, tak vedle je křížek. A tam nevím, jestli je to z jedné strany zamčený, nebo z jaký strany to je zamčený. Jestli bych si to mohl obejít. Mrdát, seru na tebe, píčo. Tyva, tady budu, ty vole, celou hodinu, vole, do píči, vole, celou epizodu.
Nepřátelé na blízku, to je vole mi k hovnu, vole. Jo, tady mám. Pičo. Jo, to ale tady to. Mhm. Ale pičo. Zkusíme. Tyhle to si děláš prdel. O kurva. Jsem v píči. Bohem. Hej vole, já už nevím do píče, ty vole. Já to mrdám, vole, já jdu, vole, speedrun prcat, vole, tělo prdele, vole, no, tak jsi mě zabil, čuráku, no. Tam mi flákni ještě píčo, vole. Prdele, vole, tohle prostě je... Fuck it, vole, nebudu tady čekat, ty vole, hodinu do píči, vole, nějaký posraný, vymrdaný, vole, jdi do prdele, vole, u mě pí... Jo, dobrý, tak to přehraj teď, vole, píčo, mrdat, vole, nezájem, vole, jedem, dělej. Mám, vole, jdi do píči, vole. Bla, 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 vole, keci, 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 vole. No, tady, vole, mrdat, vole, jedem. Tak. A dělej, vole, otevři to, vole. Vem to. Vem to. Kurva. Dobrý, mám ho, vole, děl hojzlu. Díky. Prcát, vole, jde, nezájem, vypadni. Relax, tak jo, fajn, relax, vole, ok, no, tak něco vypadlo, vole, mě to nezajímá, píčo. Dělej. Jedem, mrdat, vole. Jseš pomalej, vole, když prostě umíš, vole, běžet rychle, vole. No takhle, koukni se na to, ty píčo, díky. Kde je píčus? No, úplně píči, vole. Vymrdal s ním, ty vole, skutečným způsobem, vole. Tak pojď, takže on vymrdá se mnou, vole. OK. Já jsem si neaktualizoval mapu, vole. Nevadí. Počkat. On duty doktor. Ne, to není ono. Jo, musím tudy. Tak. A tamhle píčus, vole. No, jdi do prdele, čuráčku. Tak, kam půjdeš ty píčo? Samozřejmě, že půjdeš ke mně, co? Čuráčku, vole. Jdeme dál. Ty jdi do... Hej, to je takovej čurák, vole. Prostě jdi do prdele, vole, čuráku. No, tak, vole, mi zabij, vole, debile, vole. Tohle, vole, já nevím, vole, do píči, vole, prostě nedohraju toho a mrdat, vole, seru na to, končím, vole, píču šišky, vole, to nezajímá, vole, nějaká píčovina, vole, proč bych měl, vole, jako to, vole, do píči, vole, se srát tady s nějakým, vole, ale jdi do hajzlu, vole, tak jdi do prdele. Počkat, já to, moment, počkej, vole, tak, tady, já vím, že jdu špatně, držubu.
Já se chci jenom podívat tady, vole, prostě projít. Dveře jsou zamčený, vole. To znamená, že já budu muset jít. No to je to, co jsem byl tady, vole, teďka. OK, to znamená takhle. Tak, a teďkonc budu muset jít, já vím, vole, do píči, počkej, ty vole, já budu muset jít, kurva, tamhle nějak, vole, to znamená, když to vezmu, zase zpátky, počkej, tudy, a když projdu tudy, tak tady je to zase úplně, vole, vohovně, ne? Jaký nouzový, co, vole? Jo, to je do týdletý, ale tam nepotřebuju, vole, já potřebuju... Kurva... Ty píčo! Ne, že na druhou stranu, vole, jenže o tam tuď přijdu, ale do pí... Ty vole, tak to jsem debil, vole. Ne. Teď ale tam jdu? Tyve, tak jak se kam mám... Co? Jo, tady... Ne. Tyve, děláte si pr... Odkud jsem přišel, ty vole? Jsme tam zamknuli, ty čuráku! Ty jsi mě tam zamknul, ty čuráku! A děláš si ze mě píču, ty debile, vole. Hej, normálně, až, vole, vyléčíš tu holku, vole, tak tě zabiju. Jestli teda vůbec se k tomu, k té pasáži dostanu, vole, protože, vole, asi ne, vole, nejspíš. Ach, jo. Tak, díky, vole, jsem tam. Děkuju, píčo, vole. Až ji vyléčíš, tak tě zabiju, ty zmrde, vole. Tak. Nebo mi to jako... Prdát, jedem, vole. Nasrat, vole. Nemůžu se s tím jebat, vole. Jdi do prdele. Nezajímá mě to, vole. No, tak tam spadne víko, vole. Poklop nějakej, vole. Z toho posraň. Jdi do prdele, vole. Nezajímá mě to, vole. Tak. Tak, jdeme dál, vole, mrdát, vole, jedem, co je tady, vole, za píčoviny, hovno, vole. Tak. Otevři. Tady Marley, vole, bla, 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 dobrý, máme to, dělej! Můžeš to přečíst, ty kundo? Díky. A jdeme do prdele, vole. Nebudu se s tím jebat, vole. Tady je hovno, vole. Tady je to v cajku. Počkat, vole, ten čurák. Takže já mám za... Jo, já musím sem. To je píčovina, vole, on mi zamknul tady a tady, ty vole. To znamená, že já musím... To je za píčovinu, vole. Počkat, moment, to píči, vole. Takže, teďkonc. Takhle, takhle a takhle, jo. Není tady mrdat, vole. Ne, počkej, ale to jdu zase zpátky do toho, vole. Ty píčo, vole, tak kam mám jít, kurva, do prdele, vole? Když mám všude zamčeno, do píči, vole. Vy jste se úplně posrali, vole. Jdi do prdele s tou prackou, vole. Strcí do tochstánu třeba, ty píčo vymrdaná, vole. Jak mám asi... Ty píčo, jdi do prdele, vole. Tak. No, no, vole, dobrý, vole. Já přu mapu, píčo. Tak. Takže, tady, vole, nic. Tady nic, vole. Respektive, jo, počkat. Hovno. Jak to, že to... Píče, jdi do hajzlu, vole, tady je hovno, vole, moment, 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 jo, než tam vlítne píčus, vole, jo, takže si to pěkně, tady jsou zamčený, držubu, vole,
Tady se dostanu k tý, vole, vyprcaný, vole. A tady mám hovno, vole. OK, jo? Tak. V tuhle chvíli za mnou... Počkat. To je to, jo, to je tady to. Jo, to je k tomu přístupovému kódu. Potřebuješ vstupní kód. Počkej, vole. Počkej, vole, to je... Moment. To je jako taky těch 17.0. To je taky těch 17.02. Proč tady mám druhej, vole? No, dobrý, jdi do hajzlu. Jdi do hajzlu, vole, držubu, vole, už jsem tady po 8. vole. Nebo možná po 18. vole, kdo ví. Jo, mám ho, vole, jdi do prdele. Tak. A teďko... Super, vole, jdeme mrdat, vole, no. Tak ne, tak tady spadne Vítko. A, tak se jdu schovat, vole. A zkusíme teda tyhle dveře, jenže ty vedou do prdele někam, vole. Najdi vstup. No. Ale tam... Jdi do prdele, vole. Hej, já to mrdám, vole, prostě. Já nevím, vole. Jak to mám udělat. Potřebuji ho ohluchnout. Počkat, vole, ty jsi říkal... Moment. Co je tohle? Nevím, nějaká sračka, tady další sračka, další sračka, další sračka. Nezájem, vole. Jdi do prdele, debile. Tak. A tady máme teda taky přístupový kód. No, a co najdu tady, ty vole? Díky. Ty pičo, mám další identifikační kartu, ty vole. Těch karet mám až do prdele, vole. Počkat. Ještě, že jsou všude stejný, ty vole. Počkat, to znamená... Já teďkonc... Jo, tady odsuť... bych mohl vyjít... Jo, to jsou tyhle dveře, aha. Aha, tak jo. Akorát, že stejně se nedostanu dál. Ty pičo. Přístup dveř... Kurva, tady tím. Jo, já vím, on mě zabije, vole, mrdat. Tak počkat, tady jsem si teda otevřel. V podstatě cestičku dál, vole. To je super, vole. No jak si úplně hovnu, vole. Tady je jenom nějaký. Tak, co to bylo? Co to tady zas, vole, za sračku? Jo, to jsou tady ty hovna, vole. Tak, počkat, vole. No, a teďkonc co, vole, do píči? Dostaň se tamhle někam do prdele, vole. Vy jste chytrý, ty píčo, vole. Jakým způsobem asi vykreténi, vole?
prdele, vole, čuráci, vole, no, jarajonu, vole, takže teď konc, půjdu zase zpátky, vole, dement, vole, moment. Tady někde bylo... Tak, moment. Teď konc. Mrdám, vole. Skvělý. Skvělý, nevidím ani hovno. Tak, ale já se... Počkat. To znamená, že já se potřebuji dostat tady nahoru, vole. Prošel bych to tudy. Tady je tohle zpátky k tomu, vole. Jak se dostanu sem, vole, do píči? Já se tam prostě nedostanu, ty vole. Tady je to zamčený a tady je to zamčený, do prdele, vole. Tak kurva, jakým způsobem se tam asi zpátky dostat, vy čůráci, vole, vymrdaný. Vy jste se úplně posrali, ty vole. Já vás seru, vole, jdi do prdele, vole, debile, vole. Čekat, tady, vole, tohle to můžu... zavřít. Tak, a jdi do píči, kundo. I když... ten píčus tam leze tam tudy, vole. To říkám. Ale... ten piču se za mnou, vole. Ten piču se za mnou, vole. A já prostě nemám šanci, vole. Jo, počkat. Je zase za mnou, vole. Zase je za mnou, vole. Já jsem teďka úplně špatně, vole. To říkám, vole, do píči. Otevři, kurva, ty dveře, ty čůráku. A ty ses úplně domrdal, ne, ty čuráku? Mám jí uspat, nebo jako, mám jako jí zaspívat ukolébavku na dobrou noc, vole, aby si schrupla, vole, ty debile vyjebanej? Jako, co mám kurva dělat, vole? Hej, můžeš to... ty seš ten nejvymrdenější čurák ze všech, vole, víš to? Co mám tady, vole, ale piť. Tady to jsem chtěl. Předmět, nástroj, zbraň, vole. Super, ty vole. Jako děláš si ze mě prdel, vole. Pomoz. Kulman říká, že zná cestu dolů. Ty píčo, ať... Hej, vole, já nevím, do píči. Proskoumej pokoje v rajonu, vole. Děláš si prd... ty vole, hej, tohle prostě nejde, vole. Jak to mám kurva udělat, když je čurák vymrdaný, ty zmrdáč, já zabiju. Jako mám jí, vole, jako co? Počkat, co kdybych tady zkusil něco vysvětlit se? Sonická bomba. Co to udělá, vole? Kouřová? To udělá co? A zábleskový granát, vole. Kouřová asi kouř, sonická asi sonika, vole, a ten jí sejme. A EMP, nevím co je. Jo, tady. Ty čuráku vyjebanej, vole. Tak za tohle tě zabiju, ty zmrde, vole.
Za tohle tě zabiju, ty zmrde, vole. To je super, vole. Já můžu jenom tady, tudy, tam a zpátky, vole. Ty pičo, děláš si ze mě prdel. Jak ji mám odlákat, ty vole? Jenže tam jdu zas... Ne... Hej vole, já prostě nevím, co mám dělat, vole. Počkat. Hej, ale ty tady je... Ty seš čůrák, vole. Hele. To by se mi hodilo. No, to je fuk. Už tady není čůráků. Hej do prdele, tak co mám kurva dělat, vole? Nebo respektive kudy? Já musím někde tudy, vole, že jo? Já musím někudy... Ty vole, to mi poser, vole. Já už myslím, že... No, nevím, jestli vím, vole, ale... Ale ten pokoj, nebo ty pokoje, musí být někde tady, vole. Stejně jako tam ten čůrák. Ty pičo. Ale blbost. Moment. Já musím dolů, ale... Nebo počkat, já musím tady něco udělat. Tady s tím, vole, píčovinou. Ty vole, nebo jestli musím... Seš, ty čůráku. Sem se nedostaneš, píčo. Jasně, že se sem dostane. A jasně, že mě zabije, vole, píčus. Co tady s tím, ale do píči? Tak jo, OK, takže čištění vzduchu nepotřebuju. Přístup dveřmi potřebuju. Systém ostřikovačů nepotřebuju. No, počkat, osvětlení. Dobr! Nepotřebuju. Přístup dveřmi potřebuju. Přístup ventilací do píči. Signál kamer. Přístup ventilací. No teď ale to je jako zamčeno, nebo? Poplašný systém. Ne. Ostřikovače. Ostřikovače stříkají. Klakson troubí. Kamery osvětlení. Přístup dveřmi. Prd.
prdele, vole. Čištění vzduchu, osvětlení systému střikovačů. Ale piču, já nevím, vole. Já prostě nevím. Tak, kde je ten pičus, vole? Do prdele. Ty čuráku! Moment, vole. Já potřebuji semhle. Tady je ta mapa aktualizovaná, vole, píči. Tak, a teď? Když půjdu sem, tak tady je jenom doktorská, takže to nic. Tady je to... Jo, počkat, já můžu? Co? Já můžu sem. Jestli je za mnou, tak jsme prdeli, ale... Tady jsem byl, nebo nebyl? Co to tady blikalo, vole, do píči? Nákres, vole. Trubicová bomba, jupí, vole. Myslím, že ji nikdy nevyužiju. Stejně jako ty ostatní bomby. Že by? Ale, o, vole, mrdat, vole. Je to jedno, vole, teď už je to jedno, vole. Respektive, teď už je to jedno. Tak jo, píčo. Pokračujem. Tady je ho. Teď už můžu sprintem, ne? Když to mám uložený do piči. Počkat, co tady je za tu, za trubku? Co tady je za trubku? Vlez tam, pičo. Nevím, jestli jsem si to... A co má být tohle? Ne, tady taky nic není, dobrý. Asi vylez, vole, pičo. Dobrá, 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 tady se můžeš schovat. Tady se můžeš schovat. Tak, já jsem idiot totiž, vole. Jasně, vole, já jsem myslel, že musím hned zpátky, vole, já nemusím hned, nebo ne, nemůžu hned zpátky, vole. To prdelé, vole! Děláte si piču, ty gun! Dobrý, tak to vezmem. Jak je předmět, vole? Jdi do prdele, vole. Hu! Hej, tady čisto. Hej, nespíš? Hm. Jak může spát s otevřenýma očima? Zvláštní. Tu prdele, blbečku! Co? Co je za studle, jo, aha, schovat se. Počkat! Šachová koncovka. Použít. Proč jsem to... A jedno, vole, tak, tady, jo, tady další, ty vole. Vstupní karta! Mám vstupní kartu! Vrať se k doktoru Kulmanovi. Počkat! Moment. Přestaň pípat, ty píču!
Tak, čištění vzduchu, poplašný systém. Přístup dveřmi, čištění vzduchu, poplašný systém. OK, tak to... Vypadá, že nepotřebuju. Tak. Za mnou. Počkat! Ten pí... To si děláš prdel, vole. Takže tady, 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 tady. Ty píče, já musím takhle projít, ty vole, takovou dálku. To si ze mě děláš prdel. A co když půjdu sem? Projdu tam nebo neprojdu? Ale... Ačka, tady zase aktualizovat mapu. Moment, já jsem chtěl... Aha, jestli třeba tady, jenže... Dobrý. Seš ty píčo. No nic. Počkat. Kam jdu? Takže tady... Dobrý, zatím jsem v cajku. Do prčic. A vezmem to tudy. Ty pič! No nic, mrdat! Tak jak jsem měl vědět, vole, že bude v nějaký posraný ruže, ty vole, do píči, vole, když se to vybrdal. No, tak si naser, píčo, vole. Ale už tak jako jsem dál, no, jsem zase o trošku dál, vole, no, to se stává. Tak. Tak. Tady nic. Ten píčus tady není, vole, v cajku. Počkat, kam mám jít? Jo, na druhou stranu. Tady. A tady. Hej! Zavřel jsem ti dveře, ty pí... Jdi do prdele. Já jsem šel jinam. Kurva, vole. No, tak si naser, píčo. Načíst. Jo, vole, jdi do prdele. Kurva. No nic, ty vole, jako než jsem přišel, ty vole, na tohleto. Respektive, než se mi to nějakým způsobem podařilo. Co to? Židli jsem před tebou táhnul. Aha. Ale, píču. Tak, hele, poslední pokus. Počkat. Jo, já jsem musel projít až na konec. Až na konec. A... Private rooms, OK. Tak. Do prdele, ten pošuk je... Room 28 má, to není? Ty vede to... Jo, já jsem šel tudy. Dobrý. Šel někam do hejzlu, fajn. To stačí. Tak, 22.9. Jap. To je ono. Tak, díky. A... Díky. Tak, OK. Tak nic, vole. Tak, děkuji. Dobrý, takže takhle. Dobrý, to by mohlo jít. Ticho!
Najednou si řekne, co kdyby šel na druhou stranu, nebude to lepší? To prdele s tebou, ty zmrde skurvená, vole. Já to mrdám. Zase příště, ty vole. Už ne, vole. Do píči. Hele, jsem zase dál, takže... Ty vole, jako s mým skillem, respektive neskillem, vole, tohle bude tak na 487 epizod, vole. A to počítám jenom, vole, než se dostanu zpátky k tomu doktorovi. Do píči! No nic, zase příště. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.